dopoledne, já vás tady všichni srdečně vítám. Já bych prosila naše absolventy, aby si nám nastoupili tady dopředu, podle toho, jak hráli. Všechny absolventy. Bohužel úplně všechny tady nemáme. Máme tady jednu zástupkyni, vlastně Klárku Šplíchalovou z výtvarného oboru. Další vlastně Adeška Jičínská dnes se omluvila, potom se nám omluvil ještě jeden vlastně chlapec, který hraje na trubku, a ještě jedna akordeonista, protože vlastně mají soutěž v dramatickém oddělení, jsou dneska v Brně. Takže na dnešní koncert přijít nemohli. Absolvent veře na trubku nám bude absolvovat na koncertu v Besedě, takže toho vás srdečně zvu, toho určitě uslyšíme. Tak, co dodat? Vážení absolventi, já vám gratuluji k dnešnímu absolventskému koncertu, gratuluji vám k dnešním výkonům. Chci vám poděkovat jménem školy za vzornou reprezentaci školy, za ta léta, která sem vlastně docházíte, za to, že jste odehráli množství koncertů, besídek, vystoupení, jak na veřejnosti, tak tady u nás ve škole, takže za to vám opravdu děkuji. Chci poděkovat učitelům, kteří vás učili, za trpělivost, za vzornou přípravu na soutěže. Chci poděkovat vám, rodičům, kteří jste při nich stáli, drželi jim pěsti v těch jejich prvních nesmělých krůčkách, a nikdy ty krůčky opravdu nebyly takové, jak bychom si všichni představovali, že to hned od začátku půjde. No a dovolte mi, abych vám řekla, s těmi, co budete pokračovat v druhém cyklu nebo ve studiu pro dospělé, se budu ráda potkávat na chodbách naší školy. Vy, co končíte, tak vám přeju, abyste na tu hudbu nezapomněli a aby vás prostě provázala celým vaším životem, protože, jak se říká, hudba, to je koření života. Takže dovolte mi, abych vám předala pamětní listy. Poprosím paní učitelku o předání kytičky. Takže jo, vidíme naposled a budeme se setkávat na dalších našich koncertech. A to je dále. Shledanou.